Vítám vás všechny u další epizody ze série Planet Zoo. Zdravím všechny milovníky zvířat, všechny fandy kanálu Krobot a všechny hráče hry Planet Zoo, ale i všechny ostatní u další epizody z této nádherné hry. Díky vám všem za podporu, jsem rád, že sledujete. No a samozřejmě, jak už určitě víte, protože vy sledujete, tak já natáčím. Takže dneska tady máme další epizodu a jak jste určitě podle názvu zjistili, tak v této epizodě se podíváme na stavbu výběhu pro pandu červenou. Já už jsem o ní přemýšlel v té minulé epizodě, nakonec jsem se proto rozhodl teďka, našel jsem si nějaký, řekněme, náměty, jak bych to mohl postavit, takže tady už se díváme na stavbu toho výběhu pro ty pandy červený. Bude to celý v takové, využiju na to ty východoindické motivy, takže tady v tom stylu to budem stavět. Já jsem s tím nikdy moc nestavěl, takže teďka to vyzkouším. Náhodou jsou to moc pěkné věci, je to barevný, ty střechy jsou nádherný, takže uvidíme, co z toho vznikne. Každopádně ten výběh bude rozdělený na, řekněme, dvě části, jedna bude tady ta část toho výběhu, nad kterým bude tady tato vyhlídka, takže ti naši návštěvníci tady budou chodit na tu vyhlídku a spoza tady té zastřešené vyhlídky, což bude určitě její plus, se budou dívat na ty pandy. A druhá část potom bude velká budova, kterou tam postavím, což bude na druhé straně tady té vyhlídky a tam budou mít ty pandy přístřešek, takže uvidíme celý, jak jsem říkal, to vyladíme do tady toho východoindického stylu. A já jsem to teda začal stavět, tady ten výběh pro ty pandy červený, úplně teďka někde jinde, nevím, jestli to poznáváte, ale vlastně u vchodu, u našeho vchodu do zoologické zahrady jsou vlastně, před vchodem jsou plameňáci, pak je ta velká budova pro ty zaměstnance, no a návštěvníci se vydávají po levé straně směr krokodýlí, leopardi a hroši a dál do zoologické zahrady, ale cesta jakoby doprava neexistuje, takže já jsem tady to vyzkoušel a začínám to stavět teda od vchodu do pravé strany. Takže tady postavím ještě tady ten výběh, uvidím, jestli se mě tam vende ještě nějaký další, s tím, že já malinko tak přemýšlím, že bych to ještě zkusil protáhnout k těm tygrům, ono by se to tam dalo protáhnout k tygrům, ale uvidím, jestli se k tomu dostanu nebo ne, protože jak už stále avizuji, pomaličku se tady v té zoologické zahradě chci přiblížit k nějakému konci a chci začít stavět nějakou další novou zoologickou zahradu. Takže tady už se nám každopádně rysuje ten baráček, který bude docela velký, tady po stranách bude mít obchody a zezadu potom budou moct ty návštěvníci se dívat do toho přístřešku pro ty pandy. Uvidíme, jestli tam budou chodit nebo ne. Ten výběh, když jsem ho postavil, tak byl docela veliký teda. Ta plocha toho výběhu byla nějakých 1200 m2, s tím, že ty pandy potřebují 230. Myslím si, že to bylo 230, když tam byly obě dvě. Protože samozřejmě ta panda je docela malinký zvířátko, nepotřebuje toho až tolik, no já jsem to každopádně udělal fakt jakoby veliký. Potom, jak jsem to celý zastavil, tak ta plocha ještě hodně klesla na nějakých snad necelých 900 metrů. I tak je to pro ty pandy veliký, takže nevím, jestli ti návštěvníci nebudou mít problém tam ty pandy vůbec najít na tom velikém prostoru, protože oni tam vždycky budou žít jenom 1+1, to znamená samec a samička, maximálně když by tam byly mláďata, tak tam budou 4, ale nikdy jich tam víc nebude, protože panda je vlastně obecně z podstaty samotářský zvíře. Takže bude mít v té naší zoologické zahradě oba dva druhy pandy, to znamená jak pandu červenou, tak tu pandu velkou. Co je zajímavé, to jsem nevěděl, tak oni ty pandy si nejsou nějak zásadně blízcí. To znamená, panda červená není blízká příbuzná té pandě velké, jestli se tak jmenuje. Každopádně to, co je spojuje, tak je vlastně jenom podobný druh života. To znamená, živijou se zhruba stejnou potravou, žijou zhruba ve stejné lokaci, takže to je zajímavé, to jsem nevěděl. Já jsem si furt říkal, co ty pandy tak spojuje, tu pandu červenou a pandu velkou, takže de facto nic. Jo, oni vlastně spolu mají spojený jenom ten druh toho života.
Ta panda červená, jak jsem říkal, ona nebude moc velká, takže se nám tam docela ztratí, je o malinko, píšou o malinko větší než kočka. Takže to budou takový kočky na 1000 m2. Tady už vidíme, jak se jim do prostředka staví, teda dovnitř do toho přístřešku, jak jim tam stavím i nějaký to prolízání. Takže prolízání tam budou mít pandy opravdu hodně. Tak teďka bude jenom na nich, aby prolízali, aby se trošku ukázali, aby se tam trošku vyskákali. Takže tady už je pěkně vidět celý ten baráček. To, co mu chybí samozřejmě, to bude ta hlavní dominanta, což bude ta střecha celého tady tohoto komplexu. To znamená, ze druhé strany tady zezadu je taková teráska, promenáda. Nevím, jestli mě tam ti návštěvníci budou chodit nebo ne, protože bude problém je tam dostat, ale o tom ještě nějak tak přemýšlím, jak bych to případně mohl udělat, jestli je tam neskusím nalákat ještě nějakýma dalšíma, no ne zvířatama, možná expozicema, uvidíme. Já tak trošku si přemýšlím, že když jsem to postavil do pravé strany, tak tím malinko rozdělím ti návštěvníky a jedni se vydají doleva a pár se jich třeba vydá i doprava. Ale ten smysl to bude mít jenom, když pak tu cestu protáhnu tam dozadu na ty tygry, takže uvidím, jestli se k tomu dostanu nebo ne. A pak by to samozřejmě mohlo možná pomoct jakoby rozdělení těch návštěvníků do zoologické zahrady a mohli bychom možná nějaký ty návštěvníky dostat i do nějakých těch částí, kde se nám momentálně moc nevyskytují. Takže to tady k tomu. No a tady už se nám pěkně, tady už je pěkně postavená celá ta střecha téměř, takže a to je samozřejmě hlavní dominantou tady těch indických staveb nebo obecně těch blízkových, ne, těch východních staveb. Takže to máme, no a pomaličku už bude čas dát tam ještě nějakou tu zeleň, to znamená klasika šutry, kameny, nějaký to zelenisko. Ty pandy vlastně mají biom mírný podnebí nebo tajgu, ona totiž panda červená patří mezi zvířata, které patří mezi nejvýše žijící zvířata na světě, ta panda. Jo, takže žije dokonce až ve výšce 4000 metrů nad mořem. Tak proto ta tajga, to mě trošičku překvapilo, přiznávám se. Takže my to tady teda nebudeme dělat do sněhu, ona by určitě zvládla i nějaký ten sníh, ale my to budeme mít spíš do toho teplýho, takovým tom teplým rázu, prostě takový teplejší, a ne aby nám tady návštěvníci, případně ty pandy, nějakým způsobem mrzly. Takže tady, jak říkám, dostavíme pár šutráků, nějaký to zelenisko, no a můžeme se jít podívat na ty naše pandy zblízka. Tady už se díváme na ten náš pavilon, výběh pro pandy červený. Jak jsem říkal, máme tady tu přední vyhlídku a potom tu zadní budovu, v které jsou dva stánečky. Jeden tady,
Proč nám nejede? Protože je bez elektřiny. Aha. No dobrá, takže tady přiděláme elektřinu, musím na to myslet. Jeden stáneček tady, druhý stáneček tady. Nějaký návštěvníky nám sem stáneček jakoby láká. Škoda, že tam není ten prodavač. To teda mě teďka trošku překvapilo, kde on je. Hajdalák. Tady je potom ta zadní část, z které se můžou ti návštěvníci vlastně dívat do toho výběhu, to znamená do toho přístřešku. No a tady potom celý ten výběh, jak jsem říkal, celý prostě v tom východoindickém motivu. Tady je potom ten vchod, jak jsem o tom mluvil, to znamená, když se otočíme takhle, tady máme vchod do naší zoologické zahrady, tady je výběh pro ty plameňáky, tady pak pokračujeme leopard, krokodýl, no a tady po pravé straně jsem teda udělal ten výběh pro ty pandy červený a je otázka, jestli se mi to tady ještě podaří propojit na toho tygra. Tím bychom samozřejmě udělali druhou větev, kudy by ti návštěvníci mohli chodit. Nevím, uvidím, budu o tom přemýšlet. Každopádně nechme to na potom. Takže výběh pro pandy máme hotovej. Když se podíváme na tu jeho velikost, tak jak jsem říkal, tak 1324 je celková velikost toho výběhu. A tady, když se podíváme, hele, pandák tady dostal jídlo. A když se podíváme na to, kolik tady mají, tak vlastně mají 990 z těch 1200, nebo kolik tam bylo, 990 mají vlastně užitné plochy pro sebe. Takže docela dost, když se podíváme, schválně pojďme se mrknout, tak toto všecko je vlastně ta plocha, kudy má ti panďáci můžou běhat i tady a dokonce i pod tím průlezem, nebo jak to nazvat. Takže to máme. Každopádně já jsem si tady ještě nechal nějaký věci, nemám tam úplně všecko v tom výběhu, tak jedna samozřejmě velice důležitá věc je teda žrádlo. Já jsem tam pro ty pandy červený nedal nic, na co by se mohlo dát žrádlo, takže oni jim to tady dávají tak jako úplně ne dobře na zem. Takže pojďme se podívat, panda červená, tak. A jo, ty bys mohla mít tady tu krmící plošinu, tak dejme ji semka. Tak, takže tady si dáme krmící plošinu, to pití bychom ti tady taky měli dát, takže pojďme ho dát. Tak, tady si dáme pití. No a teďka nějaký hračky, co ty pandy budou chtít, oni jednak mají to prolízání, jasný, tady by se chtěli dokonce i v tom, tady v tomto rochnit, jo. No tak otázka je, když jim to tady postavíme, tak to by chtělo potom nějakým způsobem ještě zakryt, no teď otázka, tak dobrý, pojďme se na to teda podívat, každopádně obohacení zvířete potravou je maximální, pojďme se podívat na obohacení hračkami, tak jednak si tady dáme ty vůně těch bylin a potom tady samozřejmě můžeme dát klidně tady tu, jo, toto ne, protože tím jsme, ne, toto není dobrý, takže to nechci. Tak dáme krabici, doufám, že vám krabice k něčemu bude, holky. Tak, takže to bychom měli, možná bychom mohli tady dát ještě teda balónek, ale já mám pod strach, že se vám ten balónek zakutálí do vody. Tak, takže to je jedna věc, další věc, co my tady musíme pro ty pandy ještě udělat, hele, tady znova lezou nahoru, tady to lezení jsem udělal celkem zajímavě, dívej se, jak oni si tam pěkně lezou. Tak, další věc, kterou tam ještě musím udělat, tak je snížit jim teplotu, protože oni tam mají docela teplo. Tak jak jsem říkal, tak vlastně ta panda žije v docela vysoké nadmořské výšce, někdy i dokonce v nějakých, řekněme, 4000 metrech. Pojďme se podívat, tady máme tu pandu. Jak se, dám se tady někde přepnout do té Zoopédie, jo, tady. Ne, vypustit do pří, jo, tady, Zoopédie. Tak, takže panda červená, pojďme se na to mrknout. Toto jsme nějakým způsobem obsáhli, toto taky 0 až 29 stupňů, jo. 0 až 29, takže 20, když jim tady na tom chlaďáku nastavím,
tak to bude tak akorát. Tak, takže sem. Dáme si ještě jeden chaďák sem. A sem. A možná sem. A uvidíme, co to udělá. Tak, takže tím malinko skladíme ten prostor a teďka už by, hele, teď si tady leze zase dolů. A jo, a dostávají se na 98%, takže úplně skvělý. Takže úplně skvělý. I ty návštěvníci nějací sem chodijou. Není to tak, jako že by to tady bylo ledem. Já mám pocit, že oni mají málo peněz. Ten má jenom 167 korun. Tento má jenom 85, takže jednoznačně budem potřebovat ten, jak se jmenuje, bankomat. Já to zkusím dát ten bankomat tady. Tak, jaké si ho dáme barvě, tak jednoznačně, ne, tak toto v tomto použít, ale tady dáme, tu šedou necháme. A takhle to uděláme, jasný? A tady dáme červenou. No a bude nám tady k tomuto pěkně ten bankomat ladit. Tak je otázka, jestli nám sem přiláká nějaký ty návštěvníky, kteří by potřebovali vyzvednout ty peníze. Protože myslím si, že když ho dám sem, tak tam určitě budou chodit. Každopádně tady my jsme si říkali, že vlastně nemám... Tady nemám tu elektřinu. Takže já budu potřebovat elektřinu jednak a druhák tady pro tady toto potřebuju prostor nebo chatu ošetřovatele. Takže zařízení, každopádně pojďme začít s tou elektřinou. No, jasný. Jo, teďka to máme tady podchycený, což je bezvadný, takže tím se tím se teda může rozjet i tady tento obchod, je otázka, jestli se rozjede nebo ne, a tady teda ty tady stojíš a je tady prázdno, jo. Já jsem ještě přemýšlel o jedné věci, a sice, že bych tady... Tady bych to chtěl nějak jako propojit, ale nevím, jestli se mě to... Takhle. No já jsem sem chtěl dát totiž... tady toto. Ty odpočinkový, ty... Tady toto, aby si teda, když už tady mají ten stáneček s tím jídlem, tak aby si tady mohli ti návštěvníci případně dát i odpočinek, voraz. Jak říkáme my ošetřovatelé. Tak, pojď, kamo. Tak, ale nevypadá to, že by tady byl takový nátřes, že by si tady chtěli dávat nějaký ty vorazy, to jako je, sem bude muset nějak nalákat. Myslel jsem si, že by je třeba mohl nalákat tady ten bankomat. Tady nám někdo jde, ukáž, kolik má paní peněz. No, dívej se, ta je jasně, ta by měla navštívit ten bankomat, předpokládám. Tady tato, ta taky jde do bankomatu a pak ještě teda by potřebovali na ten záchod. Takže ten bychom mohli tady klidně za rohem udělat ten záchod. Ukáž, když dám zařízení pro návštěvníky, toalety. Jo, tento jakoby ne, ale zatím tam dám jenom tady toto. Nepřiláká tě to? Kámo, ty jsi úplně hloupá. Ty jsi tam vybrala peníze. Co tady ti to dva? Hele, ti mají hlad, žízeň, hlad mají proto, protože neměli peníze, takže bankomat jako tomu pomůže. Ti to,
ti jsou taky bez peněz a teď bych potřeboval ještě, až si vybere ty peníze, tak abyste dál pokračovali tady tímto směrem. Budu ho sledovat, jestli se to opravdu stane nebo ne. Ne. Jo, počkej, že by, a kam půjdou? Jednak potřebujou na záchod a je potřebujou hlad a žízeň mají. Jo, ten bankomat, já nevím, jestli je to tam úplně přivádí. Každopádně ti to jdou pryč. No, protože ti to nemají žádnou potřebu, že jo? Ti to mají všecko splněný, takže ti to mají úplně na pohodičku. Tak, tady toto jsem si říkal, že bych mohl dát sem. Tak. Jo, ale ti to si jdou teda... Ti to si jdou odpočnout. Ne, oni jdou na záchod. Dobrý. Copak nám to tady hraje? To hraje z toho obchodu. Tak, toto já jsem se tady snažil tak na tom vytvoření nějakého toho parčíku. Dobrý. Co tady lidi? Tady jdou nějací další lidi. Ti jsou opět jako docela bez peněz. Ale moc je to semka dál jakoby neláká, že by sem šli. Oni si tady zase vyberou, což je bezvadný. A kam půjdete dál? Ježíš, špatně, semka máte jít, tady, tímto směrem, tak možná bych ten bankomat mohl postavit ještě dál, no, to nevadí, tak. Každopádně, když se podíváme, tak já jsem se tady snažil nějakým způsobem dodělat i tu druhou stranu, to znamená, tady máme ten výběh, tady jsem udělal i tu druhou stranu, aby to tady nebylo tak jakoby jenom rovný, no a snažil jsem se tady samozřejmě zakryt tu technickou budovu, to zázemí té zoologické zahrady, tak aby ti návštěvníci, aby jim to nekazilo nějaký pohled a nebo obecně jakoby zážitek z té zoologické zahrady. Já myslím si, že se to docela podařilo. Jo? Když se tady takhle podívám, ukáž takhle, tak je tam sice vidět ten zelený kontejner, ale jinak dobrý. Tady koukám, další návštěvníci jdou dál. A tak možná to tam nějak fungovat bude. Uvidíme. Takže tady máme celkový pohled na tu novou expozici, kterou tady v té naší zoologické zahradě máme. Tady samozřejmě ještě by se dalo plno věcí dodělat, to znamená, dali by se tam dát ty zeleniska, ty skály, nějaký ty kameny, možná vůbec stavět malinko ten záchod, aby vypadal pěkně, ale to si necháme na někdy jindy. A docela to tady tepe, takže jo, já jsem asi spokojený. Doufám, že jste spokojení i vy. No, jestli jo, tak napište do komentářů, napište, kdo z vás má pandu červenou ve své zoologické zahradě. No a s ostatníma se rozloučím. Doufám, že přijdete i příště. Ještě nevím, co budem dělat, ale určitě to zase bude bomba. Takže mějte se fajn a zatím čau.